Ahoj a vítejte u dalšího dílu ze hry Pokémon Revolution Online. Já se omlouvám, že to tak dlouho trvalo, ale prostě nemoci nevybírá a ještě teď to je na mém hlase slyšet, bohužel. Dopádně začínáme Taric na Road 110. Já jsem tady tuhle tu část, kde teď stojíme, přeskočil, protože já jsem to vzal po cyklostezce ve videu. No a když jsem to zpětně procházel, tak tady stojí Mei. A co se stane, když chcete jít kolem ní? Ona vás nepustí, protože si s váma chce pokecat. A podívejme, to je znovu Kaiman. Vidím, že jsi se dostal už hodně daleko. Pojďme se podívat, kdo je nyní lepší. No tak teď si jsem jistý, jestli zrovna tohle je Pokémon, který proti tomu Veilmerovi je ideální. Jinak tady nahoře si můžete všimnout, že toho je nějak hodně, kromě teda klasického boostru. Tak tady je nějaká halloweenská akce, to mě netrapí, ale co je důležité, Party XP Share. Což značí, že všichni Pokémoni, jo, pokud řekněme bych teďka neměl Pokémona, ale Aron by porazil Veilmera, tak on získá 100% a všichni ostatní získají 50% těch expů, co on na tom získal. Což je super a dobře se na tom expí. A pak samozřejmě ještě nějaké vedlejší, nevím. Takže opravdu teďka jako během Meowinu se to vyplácelo. Já se omlouvám, pokud občas takhle zakašlu nebo ne. Nebo budu prostě znít, že mluvím divně, je to kvůli tomu, že ještě nejsem prostě úplně zdravý a není to zkrátka značka ideál. Jo, vidíte, všichni Pokémoni dostali 50% expu toho, co dostal Growlithe. Brilum. Jako co si budem dávat mi čočku poměrně. Tak pojď Vingale. Já bych mohl jsem ho použít hned. Vingale je level 30, no a upřímně, já si myslím, že je možná na čase, aby se Vingale vyvinul. Kopasket, Vivitorčíka, no. Ohnivé kuře. Ale tomu nepomůže. Jo, jinak ty XP se sdílejí pouze pokud ten Pokémon právě není mimo, jako byl Growlithe. Něco musí být špatně. Nejsem připravená prohrávat. Ty, počkej. Znovu se utkáme a tento a já tě porazím. No, já myslím, že je na čase, aby se Vingale vyvinul, že jo? Protekce, myslím, nemusíš učit. Když se máme do Pokédexu, já právě nevím, Vingale. Jo, Vingale se už totiž učil jenom, no dobře, Rus nic moc, Agility tež nic, Air Slash je možná něco a Hurricane taky, ale to se myslím Pelipper učí taky, byť později. Jo, jen tady nemá prostě ty útoky úplně stejný. Dobře, nemá tady Air Slash. Ale to zase nepotřebuju, já tam mám Air Cutter a Fly, takže dobrý. Tailwind, tady je důležité to, že on se učí potom na 50 hydropumpu, což se Vingale neučí, no. Tak jo. Pelipper by byl naším novým, no a... Teď mě to budou otravovat Pokémoni po cestě. Ne, děkuju.
Jinak s těmihle trenéry jsem tak trošku... Odiši, prosím, neotravuj. Děkuju. Jsem bojoval právě za kamerou, takže... S nima teďka už bojovat nebudem. Takže přejdeme rovnou do města a jdeme se podívat, co nás čeká tady na stadionu. Protože tohle je elektrický stadion. Jasně. A on má zrovna ocelového, to není úplně košer. Tady by se mi hodilo ohnivý, no. Dobře, beru, tohle fungovalo taky. Ale koukám jenom, že jo, už ten Magnemite je level 30. Co sakra bude mít trenér stadionu? Počkej, jak to, že na tom Magnemite fungoval Earthquake? Že... Když ten, on se vlastně vznáší. Aaron je taky level 30, což je super. Ale k mému překvapení Aaron se furt ještě nemůže vyvinout. Já si teda zaběhnu i rovnou do Pocket Centra, když ho mám takhle blízko. No ano, pokud se nám podaří získat oznak, tak by to vlastně chtělo začít uvažovat. Jakého vlastně Pokémona si chytíme potom? Pardon. Raichu, hezký. Jau. To co bylo? Jako já vím, že Aaron je ocelový, ale... Takovouhle ťavku od elektrického Pokémona by neměl dostávat. Dobře, zpátky se mi úplně nechce teď, jo? Mám tu nějaké léčení, kterého bych se rád zbavil, no něco tu je. Voltorb. To je jeden dole a ještě dva, no. Já jsem tady nepočítal, že ty električky tady budou takhle silní. Pro zajímavost, potom je na řadě Heat Badge. Kdyby to bylo tady Lava Rich Town? Elektrobol dává celkem ťavku, no. Tak pojď, Exiu. Grovyle je 32, paráda. Nic, tak zajdeme vylečit opět, no.
Jo, já potřebuji toto vypnout. Jo, ono to vypírá pokaždé jiný. Co ty vypneš? Ne, ty naopak zapneš. Už jsem říkal, že neslyším tyhle hádanky. Je, joltik. Joltik. No, Aron tím, že není vlastně ale kamenný, on je ze... Vlastně je kamenný, ale je ocelový primárně, tak prostě on má... nemá určitou odolnost proti elektřině, no. To by musel být ground, myslím. Co máme dál jako druhého? Nevím, ale rozhodně nemám v plánu zjišťovat, co se stane, až Aaron dostane další ránu. To asi ne. Ale sakra, já jsem zapomněl. Plus, no, takže druhý bude minum, jasně. Malý rychlej zmetek. No nic, tak Grovyle. Jak jsem říkal, je tu minun. By se Aaronovi nebo Axiovi hodili. Slam. No to se asi... No asi nepotřebuji ten útok. Co ale vím, že potřebuji do Pokécentra. Jinak, ona mezi tím vyšla nějaká menší aktualizace. Menší bych teda neříkal, ona byla spíš větší. A ona poměnila nám celkem mapu, protože jednak první novinka, co je, tak nyní se z oblasti Johto můžete do Hoenu dostat nějak záhadně po této pozemní cestě. Pozemní lomeno vodní. Přibyla tady Route 49, Route 49. Přibyl tady ostrov Nep, kde je Nep Cave, Nep Town a Nep Shores a Nep Forest. Přibyla Route 135,
která navazuje právě na toto území Showcapes. Poprvé se myslím do Hoenu stále musíte dostat tak, jak jsem se dostal já přes toho staříka, který se nacházel. V Indigo Plateau, myslím. Protože tady nám přibyla tahle ta malá oblast, já vůbec nevím, co to je. Nebo spíš to je to, co vás odsud dostane sem, no. Udolí trenéru. Přibyly různé malé ostrovky, které se konečně ukazují na mapě pořádně jako tady Diamond Dominium, tady je myslím Munchlax. Resort, jasně. Tady je další ostrovek, což je Faraway Island. Tady je vulkánový ostrov, tady je potom Shamuti Island. Tady někde by mělo být i... Jo, prostě přibyla spousta věcí na tu mapu. Ať jsou to tenhle Afroditin ostrov. Bohužel Astral region to ještě stále nevní. Bohužel. Tady je Bird Island. Pinkant Island. Breeze Island, Phantasmland, Evergreenland a určitě jste si všimli, že Sinnoh, oblast Sinnoh, která byla tady pod Hoenem, tam není. No, co je, Sinnoh se nám záhadně přesunula sem na sever. Tenhle kontinent, co tak ovšem sleduju na téhle mapě, už cestuje tyhle šíleně. To není poprvé, co takhle cestoval. Přemýšlím pomalu, jestli tam náhodou nesedí na něm pohyblivá želva. Takže mapa se proměnila, což je dobrá zpráva, autoři pořád na hře pracují. Takže jsem zvědavý, kdy se dočkáme Astral regionu. Čekaj, já to potřebuji prvé takhle, že? Teď potřebuju to takhle. Teď takhle. No a můžeme jít zkusit. Štěstí s Watsonem, trenérem místního stadionu. Myslím, že je vám jasné, jaké bude pořadí Pokémonu. Pelipper tady nemá nejmenší šanci, krom toho, že to je vodní Pokémon, což s Electrou dokupy nejde. Tak je přeci jenom ještě ptačí Pokémon, což taky úplně dokupy nejde, no. Jasně, keci, plno keců, a já si absolutně nepamatuju, jaké má Pokémony. Shockwave ještě ujde. Hele, má tři, my máme čtyři z toho. Kdybychom tradeovali jeden za jednoho, tak by to ještě šlo. OK, to bylo očekávané. Pojď Exiu, zkusíš štěstí. Flash Cannon, ano, ten bolí. No. Tak Magneton, na toho potřebuji Arona. Pelipre, já vím, že by si to zavládl, ale ty dostaneš jednu ránu a končíš. Právě proto.
No nic. Takže vyplýtvaný revive akurát. Dobře, strategie se musí změnit. Prvé musí jít Exiu. Arona budu potřebovat právě až... Je, ono se to zase pozapínalo. No, ale koukám, nejsem jediný, kdo tu má Exiua. Strategie se trošku liší, no. Dobře, signální paprsek znamená, že je po dvou dole, fajn. Pro mě by byl celkem super. Kdyby Aron vydržel víc jak jednu ránu. Do prdele, tohle to není hezký. Potřebuju Arona Hyperno, to jasně. No, tak to moc neudělalo. Já vím jedno, Aron už to nestihne mu dát ránu. Bohužel. Věděl, jestli bude Pelipper rychlejší, sakra. No nic, nebudu riskovat, prostě ho vyléčím radši Grovaila. Magneton je totiž ocelový typ, no a proto na něho travní nejsou účinné. Ale manek trik už není. Cože? Tak jestli jsem s něčím nepočítal, tak to, že manek trik bude umět elektřinu. Teda ohnivý útok. Do prčic, to není dobrý. Aron je ocelový, ten mi nepomůže. Překvapivě ohnivý útok, která na něho nepoužil, no. No nic? Tohle to vypadá asi... Že prostě já musím jít víc trénovat, tohle není možný. Jako já neříkám, že můžu prohrát, ne že ne. Ale tohle to bylo zvláštní už jen z principu v tom, že... Nic, postavit to musíme takto, no. Ty jsi mě jak zachytil na tu dálku.
Takže začít Grovylem, potom Exiu a nakonec Aron, no. Já nevím, jak se s tím jinak poradit. Protože levelově je to vyrovnané. Tam jde bohužel jenom o to, že Magneton, jak Sik je ocelový typ a prostě zemní útoky na něho nepůsobí, jak by měl. Teda travní, ne zemní. Nic, já to zkusím ještě právě v tomhle pořadí. To, že má Pelipper ubrané, nic neznamená, protože stejně Pelipper dostane jednu ránu a končí, že? No, uvidíme. Nějakou úžasnou důvodu je ten Voltorb prostě takhle brutálně rychlý. Se naštěstí nedaří to tom Magnetonovi. No, Leaf Blade udělá více než Pursuit, který ty velko je účinnější. Je, já se uklik. Já jsem chtěl Exiu a... Vlastně Yonda Critical, no. No jasný. Já jsem chtěl Exiu a dávat jako druhého. No nic, začneme oživovat. Stačí naplno, jo. Musíme prostě vylečit. John dostane prostě tu ťavku. Nemám náhodou bylinky nebo něco?
Já nevím, jako ten, ta Shockwave, jak je možné, že to dává prostě takovou ťavku, tyjo. Nevím. Nic, no, tak se hold trénovat, protože na Arona je potřeba, aby byl prostě, potřeba, aby Aron byl vyšší level a vydržel, protože výdrž je momentálně jeho hlavní slabina dneska. No, koukám, to už jsem taky trénoval. Ringal? Nevím, když mohl napadnout, že ty budeš vlastně trošku větší odolnost proti jau zemnímu útoku. No ale že by vzas byli aspoň expy, to se říct tež nedá. Jasně, proč by si nehytl sám sebe? Mám náhodou tady nějaký... Mám. Mám tu dokonce ohnivý útok. Chce nabízet otázka, mám Pokémon, na co se to může naučit? Ježiš, Svaus taky ne. Ano, tohle jsem chtěl vidět, aby se Aron vyvinul v Lyrona. A já to udělám z jednoduchého důvodu, já potřebuji, aby měl více HPček. Ale byl i odolnější zároveň. Další věc teda je, že já zaběhnu si... ...do Pokécentra. Ale teď můžu někoho naučit flamet. Ideálně Exu. Aha,
Exiu si to nemůže naučit. Pelipper pochybuju, no jasně. Mirovar taky ne. Já nemám Pokémona, co by se to mohl naučit, dobře. Aha. Exiu se může naučit Dig. Má se to naučit, nebo mám nechat ten na roc? Já se zbavím asi toho Assurance zatím. Uvidíme, mám to v rezervě. Takže to můžu když tak použít jindy. OK, tohoto je borec, co má nějaké pokeše ze všech možných, protože jako jít sem s legendárním menu je hodně zajímavý. Tak pojď, Watsone, dáme si nové kolo. Se na to bude líp jak to poslední. Tohle není hezký. Ta paralýza není pěkná. Já tě nechtěl, musím vylečit, protože jinak bych neměl šanci. Ale jděte někam. Já to kašlu, ty vogu, tohle není možný. By nestačilo, že, je že má paralýzu, on musí být ještě zmatený a ideálně trefí ještě sebe. Jak velkou šanci tím pádem mám momentálně, že zaútočí? No. A najednou je Magneton rychlejší, i když on měl asi tu paralýzu, co? Proto byl Magneton rychlejší. Tohle nebylo hezký, na jednu ránu vyřadit Exiua. Začínám vidět pruser ve svém plánu, asi víte v jakém. Soda. Já teď potřebuji prostě, aby Exiu přežil jednu ránu. Což přežil.
Přežiješ i druhou? Mohl bys, výborně. Čili teď, když tě vyléčím, tak by si teoreticky měl obě dvě rany přežít. Výborně, on ještě minul. Jo, zabralo nám to jenom celý díl, ale teď už si paralyzovan buď, teď už mi to nevadí. Jen to zabralo celý díl. Takže máme třetí odznak. Já jsem ten Rock Smash mohl používat. Tím dříve mimo bitvu a kašlu na to. Prej máme i na sever, jo? Jednak, Exu, pojď do popředí teď. Prej na sever, jo? Hele, co mi povíš? X-Pesher, paráda. Jo, ale to se dává Pokémonům, jasně. Zrovna to si říkal, bude tebe. Proč má Loudreda? Počkat, špatný útok, lidi, od toho mám tady toto. Loudred je normální, když ono to dává úplně stejně. No nic, dolečíme. Tak pojďte i vy. Ať vás mám taky z krku. Ale ne, tuhle potvoru už jsem doufal, že neuvidím. Tři, a tak bych čekal, že udělá tři rány. Chudák Exu. Proč mu to dělají? No, já se můžu vrátit do Pokécentra, hurá. Koukám, tady je hodně vodních Pokémonů, jenom na rok 111, jak je to možný? Hodně zajímavý, že tady je jenom vodní pokeši. Mi říká, že tím pádem nebudou žádní travní. Co bude tady, v tom domě teda? Někdo nemocný? Asi na to podobně jak já. Co budeš, co nám tady poví piknikář? Co my s těmi elektrickými Pokémony tady v okolí?
No, nazdar. Jak si už potřebuje celkem dost zkušenosti. No boha, co to zase je. Nevím, ale hodil by se na to asi očividně oheň. Tady pre. Tady je potřeba služba tvých křídel. Takže počkat vyléčit Xiua. Sensei! Hrajeme hru, co můžou hrát dva. Tady se rychlost naopak teď nevyblácí, no. To si budeme, ale tahle hra mě nebaví. Protože je pomalá. Aspoň z mojí strany. Taky bych řekl. Exiu je 33, paráda. Takže. Léčit. Pánové, co tu řešíte? No nic, zeptáme se. Nedávno tu byla písiš na bouře, ale vypadá to, že odešla. Aha. To bylo všechno. Každopádně dál se pojáme až v příštím díle, protože pro dnešek za mě toho už bylo dost. Takže jo, doufám, že jste si video užili. Jestli můj komentář byl ještě takový chabý, tak se omlouvám, ne, natočil jsem 14 dní a ještě furt se necítím úplně fajn. Ale jo, já se s váma loučím a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Takže zatím, čau.